První vůz Škoda byl představen v roce 1905. V roce 1925 se firma sloučila s velkým průmyslovým koncernem Škodový závody, což jí dalo možnost rozšířit výrobu. V roce 1991 uložila Škoda strategické partnerství s Volkswagenem. Jehož výsledkem bylo výrazně zlepšení kvality a inovace. Dnes je Škoda značkou s celosvětovou reputací, která je známa svými dostupnými, spolehlivými a technologicky vyspělými vozy. To stačí, děkuju. Tak, pamatuješ si ten rok založení? Založení 1895. A víš, které je to století? 18, 19 nebo 20? 20. 1895 bude století. 19. století. Co se vyrábělo jako první? Kola. A kdy vyšel první auto Škoda v kterém roce? Škoda v 1905. 1905. To bylo moc dobré, perfektní. Děkuji. Na A1 bezvadný.